Nejsem přítelem intervencí, zásahů, regulací jakéhokoliv druhu a možná i proto vidím výsledky intervence České národní banky s ročním odstupem jako rozpačité. Nevidím žádný podivuhodný dopad zásahu ČNB. Spíš bych ten krok shledával jako projev nárůstu průraznosti nebo i militantnosti vedení České národní banky. Jelikož my jsme primárně zaměření na ten export, tak z tohoto pohledu samozřejmě ty výsledky jsou pozitivní, protože drtivá většina exportérů benefituje z intervencí, protože dostávají za stejný objem produkce větší objem prostředků, čili tržby jim rostou, zisky také. Samozřejmě neplatí to ve 100%, ale drtivá většina to takto má. Důležité je si uvědomit, že i pro domácí produkci na území České republiky je tohle pozitivní, protože tím, že zdražuje zboží z dovozu, tak české výrobky se stávají konkurenceschopnější na domácím trhu. To znamená, podporuje to nejenom náš export, ale i prodej domácích výrobků na území České republiky. Takže z tohoto pohledu já to hodnotím pozitivně. Já bych hodnotila tak, že přišla pozdě, ale buďme rádi, že přišla. Komunikace intervence byla velmi kritizovaná a zatím si i dále stojím. Nicméně, když se podíváme zpětně na ten vývoj, co se dělo v Evropě, jak dramaticky poklesla inflace v Evropě, tak musím říci, buďme rádi, že intervence přišla. Česká národní banka v tomto ohledu zareagovala výrazně dřív než Evropská centrální banka, takže za to velké díky. A nebýt intervence České národní banky, tak v současné době bychom měřili spotřebitelskou inflaci v záporných číslech. Podle hrubých odhadů by klidně inflace mohla být minus 1%, to znamená, minimálně bychom se pohybovali v takzvané statistické deflaci. Analytická pracoviště České spořitelny vlastně patřila mezi ty, kteří tu intervencí nebyli zaskočeni. My jsme ty racionální důvody chápali a ten aktuální vývoj potvrzuje, že to naše chápání a zejména to rozhodnutí České národní banky se ukázalo být správné. Inflace, zatímco první poletí se držela těsně přes 0% hladinu, tak de facto nikdy do toho deflačního pásma nespadla. Své minimum zaznamenala v červnu, kdy dosáhla hodnoty přes 0%, nyní se již odráží od 1, poslední číslo za srpen hovoří o cifře 0,6%. Co je důležité, takové ty obavy domácností, že česká ekonomika sklouzne do deflace, že mají odkládat nákupy, protože za měsíc, za dva zboží bude levnější, to se myslím podařilo překonat. Takže ano, intervence zabraly, inflace se odráží od 1, deflační očekávání jsou minulostí.